Takže ahoj, je tady update Room Tour roku 2014 a o tomhle videu si píšete už strašně dlouho a nevím proč, pořád dokola. Tak já jsem říkala, že když vždycky bude třeba nějaká změna v pokoji, tak zase Room Tour natočím a teďka tam mám teda novou poličku. A od minula se to trošku změnilo teda, tak jsem si říkala, že teda už to natočím, takže jdeme do pokoje. Takže to mám takhle. Já jsem kvůli tomu videu uklízela asi 2 dny. Takže tady, začneme tady od té poličky teda. Jo, já se tady položím mobil, jelikož teda jako na něj nahrávám zvuk. A, takže tady na té poličce mám teda všechny šperky, takhle tady ty jako na krk řetízky, pak tady mám takovou tu svíčku, tady v tom si můžete něco rozpustit. Je to tak třeba na ty vosky od Yankee Candle, kde vás to zapálí a promítá to hvězdičky, je to hrozně pěkný. Pak tady mám takovou umělou kytku z IKEA, tohle je taky z IKEA, tady tenhle ten květináček, tady mám nějakou berušku, stužku z maturitáku, nějaký pinetky, zrcátko. Tady v tom koši mám teda laky a takhle, co používám třeba na vlasy, deodorant, micelárku, teďka tady to nově, ten hydrogel, co zkouším, tady to odlečovací mlíko, krémy. A tady mám teda spodní prádlo, ponožky a tak. A tady v tom dolním mám teda nějaký svetry, mám to trošku rozházený, tak mi to teda trochu popadalo, jak se to otvírá ten horní šuplík. Takže tady mám takhle noční košile a trička od pyžam, tady mám kalhoty od pyžam, tady mám teda povlečení všechno, tady nějaký ručníky a prostěradla. Tady mám teda svoji kosmetiku, velké zrcadlo a takhle světlo. Tady jsem si teďka postavila kytku, je umělá. Tady mám tamponky, svíčka, tady jsou další svíčky, tenkle teaser, kosmetika. Tu možná až někdy jindy, nevím, jestli chcete zase update, i když vám to jako, ale jo, možná jsem to trošku změnila zase. Tady mám teda noční stolek, používám ho jako stolek, ne jako noční stolek. Tady mám teda paletky, štětce, tady mám nějaký ty, co to je? Voňavky. A tady mám teda všechny fény, žehličky, kulmy. Tady mám teda křeslo z Jisku, ten Papasan, myslím se to jmenovalo, tady mám nějaký polštářky, nevím, jo, ten je z Jisku, nevím. Tady mám teda okno. A tady teda jsou závěsy, kde mám teda takhle to vlastně nějakou kytičku je do vlasu a já jsem si schválně koupila takovou, mě se to hrozně líbí. Takže tady a má takový detail, takových jako kroužků, nevím, jestli to vidět, spíš asi jako ne. Nevím, to není vidět. No, a na okně mám teda, já se zase musím vzít ten mobil, abyste mě slyšeli. Na okně mám teda svíčku z IKEA, tady mám zase, co to je, orchidej z IKEA, tady mám nějaký motýlky, a tady mám taky z IKEA, tohle je domácí výroba, takový jako svícínek, spíš vypadá na zimu, ale líbil se mi, tak jsem se tady nechala, zrcátko z Jisku. Pak tady mám teda tu moji novou komodu, teda komodu poličky, takový poličky, to je teda nový, je to z Jisku. A šoupla jsem teda stůl vedle. A nahoře mám teda jedinou živou kytku v mém pokoji. A lávovou lampu. Tady mám takhle krabičky od kapesníčku. A takové růžičky sušení. Teda já jsem hrozně zadechala, jsem před chvilou vysala. Tak se omlouvám, jestli jsem nějaká jaká uřícena. Tady mám teda svíčku takovou tu promítací, co nepromítá. Tady mám takhle rámeček, ten lav, tady to jsem si koupila loni v Chorvatsku, jako Juliška. Tady to mám teda taky z Chorvatska, z Lenska, tady mám nějaký takový svíčky, mušliče, to jsem si vyráběla, mušle. Tady mám teďka takhle 3 krabičky, jako, aby to bylo takový jako ombre, tak to má vyružovat světlo, ještě světlejší. A nahoře mám teda svíčku, kterou jsem dostala od sestřenice Dituš.
krásně voní. Tady mám teda takový jako psací potřeby, tady mám hrnek s vodou, vždycky piju. Tam mám teda nějaký propisky a lepící bločky. Tady mám rámeček, na který si teda píšu poznámky, co třeba to udělat na blog, natočit videa. Tak teď to moc není, já jsem to teďka nic. Já to už jsem všechno odlepila, takže to lepím na tom. Tady mám kosmetickou taštičku, nic v tom není. Tady je lahvička od Arizona Tea, v tom mám takový umělý vánoční hvězdy a tady mám nějakou svíčku. Tady mám nějaký papíry, časopisy, které jsem nikdy jako ještě nepřečetla. Tady teda mám všechno, co se týče blogu, co si píšu články a jaký mám natočit videa, recenze a takový. V tomhle mám takový jako bordel, tady je všechno možný, takový košík, tady je zisku. Tady mám krabici a v tom mám další bordel. A tady mám teda kabelky nějaký. Takže přicházíme ke stolu a tam teda píšu blog. Takže mám tady tak počítač, lampičku. Tady jsem si teďka včera natrhala jířiny ze zahrádky a mám to z Arizona Tea. Tady mám takhle košík s věcma, který používám třeba před spáním nebo kdykoliv během dne. Takže Biohar, kakaový máslo, balej, beta-karoten, jelení lůj, kapky do očí, nějakým blbýma zátka, nevím, něco možného dalšího. Tady mám teďka teda takovýhle šuplíčky od Bonbonier, tam mám takový bordel. Tady teda laky na nechty, náušnice a bordel. Jílo! A bordel. Takže tu mám teda nějaký hnusný polštářek a deku. Tady mám teda postel, povlečení je z Jisku a polštářky. Tady ten je z IKEA, nevím asi od Větnamců, tady nějaký povlač něčeho, nevím čeho. Tady mám teda poličku z Jisku, já se vezmu mobil. Nebo teda poličku z Jisku. A na ní teda takováhle lampička, lucerna je z Jisku, blbost z Jisku, tohle je z IKEA, to je z Jisku, polička je z IKEA, já nevím, jestli jsem to řekla, já jsem se to tam nějak zamotala. Svíčky, IKEA zase ta promítací bez promítání, nějaká umělá kytka a tak. A pak tady mám ještě u postele takový skleněný stoleček. Tady mám teda svíčku, nějakou, já jsem to rozpustila v tom, je to nějaká od kafe, ještě tam je logo kafe nějaký. A tady mám teda kávovou svíčku, tady nějakou jinou svíčku a takhle krabičku. A tady mám krabičku od Ladyboxu a nic. A bordel pod postelí, blablabla. A tady mám teda skříň, já mám teda umělkytku. Jelikož já všechny kytky zabiju. Tady mám teda oblečení, bordel. Mám trošku zrovna srovnaný. Možná tady mám ještě takhle nalepený ty háčky. A to si věším ty věci. Takže takhle nějak. Mám oblečení. A tady mám televizi. Nějaký sušený růžičky. Se kytka, tu jsem se tak rozměnila a možná drží. Což už je asi 3 měsíce zpátky. Svíčka, vejšci, tady to jsem stala od 14. Kati. Tady teda jsem uklízela celý víkend, teď ono to nevypadá, ale vážně, kdybyste viděli, jak to vypadalo předtím, tak se zarazíte. No a tohle je teda celá room tour, já tady mám ještě tady nějaké ručníky a ty koše. Takže tohle je teda ještě jednou pohled na můj pokoj. Takže já se s vámi těším zase u dalšího videa, nebo že se vám tohle líbilo, že jste si o něj fakt strašně moc psali. Tak děkuju za koukání a zase příště. Ahoj!